teďka takové odlehčené téma. Jak ve čtyřech krocích vyřešit jakýkoliv problém. A mě tady tohleto téma, nebo tady tenhle ten způsob napadl, když jsem se jako zpracovával, jak vlastně řeším obtížné situace, jak řeším situace, kde se hromadí spousta kroků. A v těchto situacích jsem se vyskytoval mnohokrát v životě, a protože jsem třeba pracoval jednu dobu i v reklamě, a to je obor, ve kterém se prostě děje spousta věcí současně, tak jsem se potřeboval naučit nějaký způsob, jak řešit něco, co na člověka padá trošku jako lavina. Že spousta věcí, spousta kroků, které je potřeba udělat. A v životě se taky v téhle situaci vyskytneme mnohokrát, že sem toho na nás valí moc, nebo že přijde problém, který se zdá v tu chvíli neřešitelný. A vytvořil jsem si takový jako čtyřbodový systém, který jsem si vytiskl na červenou kartičku velikosti kreditní karty a dal jsem si do peněženky jako takový záchytný bod, jako takový ten kartička poslední záchrany. A byly na ní tyhle ty kroky. První krok, zastav se. Zcela zásadní. V okamžiku, kdy na nás jde panika z toho, co se na nás valí, potřeba se zastavit. Druhý krok, nadechni se, vydechni. A tyhle ty dva první kroky jsou hodně důležité, protože pomůžou získat aspoň minimální odstup. Co nás první napadne, když se objeví problém? Co s ním? Co teď udělám? Ale to většinou není to nejlepší, co se dá udělat v tu chvíli. Jednat takhle jako nutkavě, jako okamžitě začít jednat. Potřebujeme zastavit nejdřív, než si tady tuhle tu otázku položíme. A třetí krok je položit si otázku, jakou první konstruktivní věc můžu teďka s tou situací udělat. Tady schválně říkám konstruktivní, protože odpovědi jako opít se, zastřelit dotyčného a tak, jako se nepočítám tady téhle té kategorie. A bod 4 je udělat to. Pokud se tím vyřešil problém, fajn, pokud se nevyřešil, vracím se k bodu 1. Většina složitých situací v našem životě je složena z jednotlivých, velmi jednoduchých situací. A to je právě tady tenhle ten případ. Každá věc se řeší v krocích. Neexistuje nic tak velkého, aby se to nedalo rozdělit do spousty, v podstatě naprosto elementárních kroků. Když se rozhodnu postavit si dům, tak v té představě, když si řeknu, teď budu stavět dům, je to obrovský úkol, o kterém nevím vůbec nic. Nevím, jak se staví dům, nevím, jak se to dělá. Nikdy jsem to nedělal. Ale když si pak položím tu otázku, fajn, co je teďka první krok, který můžu udělat, když se opravdu zastavím, uklidním a položím si tuhle tu otázku. No a co bude první krok? První krok bude, že asi zjistím, jak jsem na tom s financema, zajdu si a sjednám si schůzku se svým bankéřem, aby mi řekl, na jakou hypotéku dosáhnu. Tohle snadno zvládnu. Potom asi další krok, si domluvím schůzku ještě s jinýma hypotečníma poradcema, aby mi nabídli nějaké další podmínky. To taky zvládnu, najít na internetu, zatelefonovat. A pak budou další kroky, které vyplynou tady z tohoto procesu. Ale vždycky to budou jednoduché kroky. Zajít na úřad, informovat se, najít si nějaké informace, udělat si obrázek o tom, jaké jsou ceny pozemku, jaké jsou ceny domů, jaké jsou úskalí těchto věcí. Vždycky jsou to jednotlivé, jednoduché úkoly. A i když je jich za sebou třeba stovky, tak pořád je to o tom, že celý ten štrůdl, který takhle jako stojí přede mnou těch úkolů, lze vyřešit jenom tím, že si vezmu jeden teď, ten první, který můžu řešit a vyřeším ho. A pak si vezmu zase jeden ten další, který můžu řešit a vyřešit ho. A abych se nedostal do presu, abych nedělal chyby, potřebuju se zastavit.
vždycky po tom kroku. Vždycky si říct stop, nadechnout se, vydechnout, to úplně stačí. Někdy je potřeba to zopakovat dvakrát, třikrát, trošku to vydýchat, ale většinou stačí ten jeden nádech, výdech, aby se člověk jako trošku skládal tady a teď. Pak si říct, fajn, a co teď dál, co teď můžu udělat. No. Tímhletím způsobem se dá probrat jakoukoliv situací. No. Když pracujete v nějakém oboru, kde vlastně na vašem pracovním seznamu na jednom konci ubývají věci a na druhém přibývají, často tempem větším, než na tom druhém konci ubývají, tak ani jiným způsobem fungovat nejde, aby si člověk udržel zdravý rozum. Aby se člověk neutopil v totální panice a v totálním stresu. Protože to, co na té druhé straně toho seznamu přibývá, nelze ovlivnit. S tím nejde nic udělat. Tam prostě ty úkoly budou přitékat. Co můžeme ovlivnit, je vždycky to jedna. Ta jedna věc, kterou si vezmeme a ta jedna věc, kterou řešíme. Pokud řešíme jednu věc, tak jsou všechny věci, i ty sebesložitější, nakonec velmi jednoduché. Mám takovou zkušenost, mám rád Tatry a chodím občas v Tatrách rád na nějaký výšlapy ve Vysokých Tatrách. A když člověk přijde tou dolinou pod ty štíty a teď tam vidí nějakou tu klikatící se cestičku do toho sedla, tak na něho padne plná tíže toho úkolu vystoupat vlastně několik set výškových metrů převýšení na relativně krátké trati. Ale když se vydáte pak na cestu, tak ono potom z toho bodu na bod, tam se to tak jako klikatí ta cestička, takhle vidíte to celou tu výšku, to je na to nejhorší. A když se pak vydáte na tu cestu, tak jako ten těch 20-30 metrů k té nejbližší odbočce, to je vlastně snadný. Nastavíte, rozhlídnete, jdete další kousek a je to zase snadný. A trvá to nějakou dobu, ale tady těmi relativně snadnými traverzy se nakonec nahoru dostanete. Když se nedíváte jenom pořád nahoru, tak to jde. A tak to není těžký. Stejně tak, když se nedíváte na to, že máte postavit dům, nebo že teď musíte vyřešit krizovou situaci, nebo že teď musíte zachránit vztah. Že teď musíte změnit celý svůj život, nějak změnit práci, najít si nějaký nový smysl života. Všechny tyhle věci mají jedno společné, je to prostě spousta jednotlivých kroků, které se dějí teď. Teď můžu něco udělat, pak můžu udělat další věc, pak můžu udělat další věc. Ale když se na ně díváme jako na celky, tak jsou stejně obrovské jako ten svah v těch Tatrách, o kterém mluvím. A ta tíže na nás padá. A nejsme si jistí, jestli je zvládneme. No. Nebudu si jistý, jestli zvládnu postavit dům, ale jsem si naprosto jistý, že zvládnu najít ve svém telefonu číslo na svého osobního bankéře a zavolat mu a domluvit si s ním schůzku. Ale v tu chvíli už jsem udělal první krok. No. Nemůžu si být jistý, jestli dokážu najít nějaký lepší způsob, jak žít svůj život, ale můžu dneska udělat to, že si se sebou sednu a popřemýšlím si o tom, jako co vlastně v tom životě mě vadí, co mě tam chybí. A to zvládnu. V těch jednotlivých krocích je ta síla. A většinou si to v těch situacích, které na nás takhle dopadají tím stresem, úplně neuvědomíme. Proto ta červená kartička v mé peněžence, která mě dlouhou dobu připomínala tady tohleto, a když se opravdu něco krizového stalo, tak jsem si ji vzal do ruky spíš jako talisman, já jsem věděl, co je na ní, ale spíš jako talisman, který mi pomohl tady tímhletím se prodrat, protože to řešení je takhle jednoduché, to řešení každé situace je vlastně v podstatě takhle jednoduché. Projedu si tady tuhletu kartičku tisíckrát a ono to bude hotový. Takže ty kroky jsou zastavit se, dělat si stop, time out. Nadechnout se, vydechnout, uvědomit si, co je teďka první věc, kterou můžu udělat a udělat ji. Nic jiného není potřeba.